the dumbest one. I came out of the way. I'm just gonna put up with you. Oh no. Then you don't have anything. Then you need to pull up on a trip down. Ik zie wel eens de potje gaat tegenover, dat keeps het van mij. Dat is echt een beetje niet waar, joh. Dat is bijna shakkie. Oh god! Oh, hold it! Oh, no. An enemy tower is under attack. We kunnen altijd kijken, we kunnen abracht op. On šel napřed pod zem, víš? To zkoumat ran. Unstoppable. Your skill rises. Ah, nikdo nemá dva rysa. I need a bottle. Co? Ne, to já funím ty koko, kde se sostíhnu, náhodou neposlouchám ty hovno, co naleš. Říkám Lina, to si to můžu dát znova na hlavu. Jo. I need a bottle and a nap. In that order. All right. You know what we're doing? Someone should. Enemy tower is enemy tower has been destroyed. Oh, hold it! Rise. You're not going anywhere.
test. An ally tower is under attack. Enemy tower is under attack. You get it? Because I got... yeah. Welcome, the architect. Yeah.
ještě jeden kousek a zám hru. Můžu se připojit. Ale ty už budeš přehnaný, ne bez tak. Než to dojím, než to dojím. Pustit je v prvním roce bez nahrady. Navíc budou moct zaměstnance povolat do práce v den, kdy čerpají volno. Co ho piče? Dali vědět jen s 24 hodinovým předstihem. Jo, v Řecku. V Řecku budou zaměstnavatelé moct od 1. července navyřídit zaměstnancům 6-denní pracovní týden. Jak? Co vyřídit? Nařídit. 6-denní pracovní týden. Hm, tak co píše úplně takové hovna, stejně také blafy. Že prý vole toto ne, že prý u nás se bude toto zkoušet 4-denní pracovní týden, ne? A přitom dívej se, kamo, oni jenom přidávají tady, jaké ubírání, pičo. V Polsku to teďka navrhovala nějaká ženská, že Poláci po 4 dny. Jo, ale piče, tam ten celý národ úplně piču děláš, jak oni nic neumí, tež to jsou kopité jak cip, kamo. To je něco jak ukroští, že jim dáš něco do ruky zrobit, piču, a daj ti do ruky more místo piču pevného kladiva, tak zvadle hovno, piču. Jo, no. Neříkám, že všichni, ale většina jsou gumy, většina. Řidiči zavařili radar. Nestíhal 10 000 prohřešků. Worth a shot or two. You get it, cause I got. Yeah, you get it. The battle begins in 5, 4, 3. Let's go. Prepare yourself. Are spawning. Mm.
trochu umydlný. Ne. Říkám, že hovna neposlouchám. I need a bottle and a nap. Nobody panic. I'm here. What are we doing? Píčuš, jak ti to přiveze před barák, nemáme co hračí, píče. No, musíš jít jen tam nevěřit, jít tam nahoru. Jak nahoru? Kam nahoru, starky? Musíš dolů po panici, ne? No bože, to je strašná dálka, va. No, tak kdybys nebyl tupý, tak si to hodíš na rameno a jdeš úplně bez problémů. Krabící pítě, když je to pítel, ale vácho. Protože si to objednávám, ne, ale to přijde v krabící, dva hodně pítel. No dva? No tak vole za to, ne? A komu řeknu, pítě? Ne, jako to není zase jako pítel, když jste někdo pomáhal, ne, jasně. Tohle se pítě toto, ne, to nesežel, to si pítě, kdo si to jde, ne, to velká krabice. No však právě, no však jo, jako to je... Proč si to neobjednáš po jedno, vlastně jo, po jedné, tak cestovné balne, že, jasné. Hm. A když jsi zabědnal jednu vole, že, tak si to hodíš na ramenko pěkně, jo. Většinou jdeš, že, ale... A úplně pěkně, kolikrát vole to jde. Tě vole, oni ti spolu A někdy mi to přišlo na to ráno, že? Když budili, ale to ti ale nepřišlo, to je milé ráno, ale normálně dopoledne, že? Pro tebe to je ráno, to chápu, jako... No, on ti přijde třeba 8 hodin a že jako to má no. Jako normální lidi jsou zhůj, že?
I need a bottle and a nap. All right. You know what we're doing? Someone should. Enemy tower is under attack. Yes, yes, I'm coming now. Můžu to popat, ne? Nebo hledeš? Ale počkej, můžu zkusit, jestli tady z toho SG má ukáž. Windblast show is starting. An ally tower is under attack. Teď vás tam je 10, ale.
Show is starting. An ally tower is under attack. I need a bottle and a nap in that order. All right. Do you know what we're doing? Someone should. An ally tower is under attack. Damn! Na krimu widzę, na różne skryki ci pasy. Rusowe są nieschowane.
I go. An enemy tower is under attack. Píče nějaký vandrak, no samozřejmě, že? Máte si. Oh, hold this! I am spent. Ty píče, yep, the twin blast show is starting. To je třeba opět. Idioti, pičoti naše, fakt more kokoti není koupám, ale ty fajn vůbec. To je zvládí.
is under attack. That's my cue. All right. You know what we're doing? Someone should. An ally tower is under attack. Ventilator ready. Windblast show is starting. The enemy core is under attack. Damn! The enemy core is under attack. Píči, tak teď jsem si dal kill úplně kurevský, ty píču. Yeah.
O, já jsem střelil svého do hlavy, píče. Ale nezabil ho to, dobře. An enemy tower is under attack. How's that taste? Kempuje ten energy dunk, nebo? Grenade! An ally has been slain. A oba dva na nás jsme se napríte. Možná dohání, ale... How's that taste? That's my cue. Někdo to bude vás. Máme. Nobody panic! I'm here! What are we doing? Už mám 5. 6. kill za sebou hnedka tam. Legendary. Motherfuckers bitch.
jsem ho viděl, kam probíhal. Jo, hečil tak asi. An enemy tower is under attack. On je na západě tam. An ally has been slain. Nebudu u rozbití kóru, to běž do pipy jiných chlupáte úplně. Someone should. No, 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 no. Ne, já se dívám na to pičo a chcípl jsem, chápeš? Nemáš blbě, či mě někam na pičevinu. Já jsem mohl mít 10-0, kdybych nedal chybu a tady pičo se nedívám na to. Aha, vínka. Přijde přesně. Jsem za tebou. No, ty však ty, hej, ty mluv, však 50% mluv, tak to je problém. A? Tak si schování zemřeli, to jsem nikdy neviděl až teď. Yeah.
eat that. Já jsem mohl mít úplně jenom jsem se dočkal, pičo. Je tu někdo na cečku? Někdo to má. Mně se nedaří zabírat, no. Tyhle ty dvě hry. Teraz kilo do kapsy, no.